Ahoj, tak vás všechny vítám u nového videa nebo také u nové hry. Je to Forestry 2017, je to simulátor. Kdo neví, co je to Forestry, to znamená to, že my jsme zemědělci a my vlastně sekáme dřevo a něco na způsob jak simulátor, nebo traktor simulátor a takhle dále. Pokud se vám tahle hra líbila, tak jsem vám dal do popisku videa stránku, kde tu hru můžete stáhnout. Tak dáme options, podíváme se na nastavení, vypadá to language, že to máme anglicky, podíváme se, co tady máme další jazyky. Nevím vůbec, co to je, čeština tady asi nebude, vypadá to, že ne, tak já si tam dám to, co jsem tam měl, language. Anglicky, tak, vypadá to, že už tady nic jiného není a dáme nevgame. Tady si můžeme vytvořit profil, já tady mám svou přezdívku, jak sami vidíte, Critters, co mám na YouTube, tak a já si ji vyberu a jdeme na to, dáme asi select, vypadá to, že to nejde, nevím, jestli mám dát mezerník, nebo si budeme muset vytvořit znova, to ne, já chci toho svýho, tak to odstraníme, napíšem si znova, svou přezdívku, nebo jméno, co tam chcete si napište, a my jenom počkáme, než se nám tady načne. Tak. Teď budeme jenom trošku čekat, než se no, trošku díl, vypadá to, že máme teprve jenom čtvrtku načtenou. Tady nám bliká i list. Tak, vypadá to, že už to za chvilku bude načtené a já už se sám na to těším. Wow, a hraje nám tady docela i pěkná písnička. Na levé straně, jak vidíte v rožku, na vrchu máme svou fotku, jak vypadáme. Máme to na level, takže máme level 1, jak hned, samozřejmě jak hnedka od začátku. Dole na levé straně máme mapu. Tak, když půjdeme k tomu, asi zmáčknem Ečko, jo, paráda. Tak můžeme někam jít, já nevím vůbec kam. Vypadá to, co když zmáčknem mapu, Mko, jako vždycky. Jo, tak tady máme obrovskou mapu, kde máme něco vyznačeného. Já se podívám, když vidíte směrem šipku dolů, tak bych šel dolů a podíváme se, co by to mohlo být. Tak, my si jdeme konečně zamakat. Jak vidíte, docela graficky paráda. Já si myslím, že kdo rád pracuje, nebo kdo rád hraje simulátory, tak si to určitě zahrajte. Tak, teď jdeme, co uděláme. Když zmáčkneme F, tak si vytáhneme motorovou pilu. Jo, takže asi jak vidíte, a ono už to aj řeže. Tak, asi budeme muset zmáčknout levý tlačítko, vypadá to, že ne, takže pravým, budeme držet pravý tlačítko myši a budeme držet levé tlačítko myši a my budeme kácet strom. Až to dojde na konec, tak ten strom bude padat. Dávejte bacha, on teď někam padá, já vůbec nevím, ne, na koně, ne. Já si myslím, že už na to spadne normálně na koně. Takže budeme muset normálně krájet, obyčejně. Takže paráda. Budeme to muset asi dokrájet až nakonec. Dořezat, krájme jenom maso. Tak máme i čas, 11:56. Začali jsme pracovat, tuhle špičku uříznem. Tak a co teď? Co budeme muset udělat teď? Asi budeme muset vzít toho koně. Budeme muset asi těm dveřím. Tomu stromu, nebo spíš ten pařezám. Mě by zajímalo, co máme teď udělat. Tak, to sami zjistíme, když zmáčkneme ho, tak inventář celý nám zmizne. My jsme si aj dokonce rozsvítili, takže my máme aj baterku. Když zmáčkneme L, tak si rozsvítíme. N nic, B taky ne. Zkusíme, když zmáčkneme C, tak vypadá, že se tady můžeme i vylepšovat. Tak já si dám tohle z toho, vypadá to, že už nic dalšího nemáme. Tak a co teď, co bychom měli udělat? Nevím co, to je problém u mě teďka, takže budeme muset zkusit udělat něco jiného. Co třeba tady to nějak z toho koně sundat pryč, vypadá to, že ne. Takhle taky ne. A co ze předu, dámy a pánové, to by vůbec nešlo, asi ne. Řetěz tam sice máme, ale ono to vypadá, že budeme muset tahat pluh. Aha, takže když už jsme tady, tak teď se mi něco ukázalo. Dámy a pánové,
bychom měli celou dobu s tím koněm chodit na to dřevo a zmáčknout, nevím, kliknutím. Když zmáčkneme L, tak si rozsvítíme. Nemáš vůbec to světlo? Jo, drží ho v levé ruce. A když zmáčkneme V, tak máme jiný pohled, jinou kameru. Tak to je paráda. Můžeme si to nechat takhle, nebo takhle, anebo takhle. A já si to nechám takhle. Akorát nevím, kam to dřevo máme donést. Aha, takže už vím. Už tu máme mapu, vidí tam zelenou tyčku, nebo 3 zelené tyčky, nebo já nevím, co to je, tak to tam budeme muset asi zanést. Ten kůň víc teda nešlape, takže to je blbý, budeme si muset něco najít. Něco pořádného, třeba například nějaký bagr, jeřáb, čím bychom to zvedali. A navíc ještě ten jeřáb je silnější, tak toho uzvedne víc a je taky rychlejší. A budeme to muset dát asi sem. Bo já nevím, jestli to máme skládat, nebo jestli to máme prodat. Tak tomuhle dřebu asi taky ne, tak já zkusím, když na mapě nám to ukazuje, že na pravé straně je to dřevo, když nám se to celý otáčí, já vůbec nevím, kde to je. Vypadá to, že to bude tady. Aha, dámy a pánové, já už to vidím, to je celou dobu. Tak, a nám se to už tady nějak rozsvítilo. Jo, takže takhle, takže my jsme něco už prodali, už jsme získali prachy. Takže my budeme muset jít zase zpátky pro to dřevo. Můžeme se jít podívat ještě trošku někam dál. Já toho kohně tady nechám, protože já si myslím, že my budeme rychlejší. Když podržíme shift, tak on začne utíkat. Jo, nekecej, mezerníkem i dokonce skáčem. Já jsem myslel, že můžeme vzít tady ten vozík a že tady budeme s tím jezdit, ale vypadá to, že ne. Tak podíváme se, jestli bychom mohli jezdit autem. A škoda, vypadá to, že ne, ale nevadí, máme tady nějaký obchod, takže se podíváme. Wow. Takže se podíváme, co tam je, vypadá to, že to asi nepůjde. Level 3, aha, takže na levely. Takže teď na to můžeme dokonce prdět a my budeme muset prodávat zatím dřevo. A až budeme mít co nejvíc dřev, budeme muset je prodat. A hlavně budeme potřebovat level. Tak já to tady zatím pokácím, já si vyzvednu motorovou pilu a jdeme na to. Pojďme, já si zahraju na Texaský masakr motorovou pilou. Jo. No a jim to tam spadne pěkně na ten baráček. To by se mi strašně líbilo za to, že oni jsou po mně, abych měl level 3. Wow. Mně se strašně líbí to. A získali jsme level 2, level 2, to je paráda. A mně se strašně líbí, jak vidíte ty piliny, jak tady úplně lítají. A ještě to máme podepřený. Ty vole, chlapi, jo, já mi to spadlo skoro na auto. Ty vole, ještě, že ten člověk nevylezl ven, ten by mi dal na prdel. A co teď? Dámy a pánové, malé mu to teďka spadlo. Tak, mohli bychom ještě pokácet tady třeba tenhle ten strom, aby jsme mohli zkusit jít to prodat. Tak už to padá. Já nebudu po to jíst, já si myslím, že by nás to zabilo, 100% určitě jo. Tak. Mně se líbí i ten zvuk, a i vlastně když vidíte, jak to krásně točí, jo, ta motorová pila. A jak to má pořád čistý, když tady kácí stromy vůbec špinavý, nic. To asi do toho rovnou fouká, ne? Škoda, že nemůžeme nějak hnedka něco zmáčknout, nějaký to číslo, že bychom přepli automaticky třeba na toho koně, jo? Že bychom se tam hnedka objevili. Například třeba Traktor Simulátor, když zmáčkneme tabko, myslím, že tab, tak třeba nevím, my máme traktora úplně na druhé straně, zmáčkneme tab, a nám se to automaticky přepne na toho traktora. Tak zmáčkneme Ečko, no jo, v klidu, jo, v klidu. Škoda, že na toho koně nemůžeme sednout a nemůžeme se rozběhnout. Já držím shift, ale on nějak neběhá. Takže už jsme aspoň zjistili, jak pokládat nebo nabírat stromy, jak si tady můžeme rozsvítit a navíc položit dřevo Včkem.
Jdeme 15 km za hodinu, to je paráda. Tak máme tady to dřevo, tak já ho půjdu teda prodat, aby jsme získali nějaký ten level. Dřevo máme tady, škoda, že to musíme sbírat jenom po jednom. Ne, Včkem vlastně nezházíme dřevo, ale levým tlačítkem. Úplně stejně, jak když ho vezmeme. Je škoda, že nějak neutíká trošku rychlejc, ale když hrajeme traktor simulátor, tak na začátku dostaneme taky pár traktorů nějakých těch slabých, který jede třeba tady 20 km za hodinu, tak je to strašně pomalý. A časem, až si koupíte tady pořádného traktora nebo kombajna, tak už nám to třeba jede 50 až 100 za hodinu, to už je úplně něco jiného. A hlavně, když si koupíme pořádný zadní, ne kryt, ale víte, co já myslím. Nějakou tu vlečku pořádnou nebo něco takového, já si rozsvítím. Takže já vůbec nevidím na dřevo, tady vidím špalek. Jo, ty špalky tam necháváš pořádný, ale to je škoda dřeva. Tak už jsme to asi vzali, už nám pomalinku tady stmívá. Tady máme taky dřevo, to jsme mohli hnedka sem, jdem takovej kus, no to nevadí. Nejhorší jsme si vzali aspoň ten zadní kus a teď si vezmeme nejlepší a bližší, tenhle ten kus vepředu u toho auta. A mně se líbí ještě, jak slyšíte dupání toho koně, jo, úplně taková nádhera, klídek, pohodička. Jo, máme tady nad sebou krásně mraky, vidíte, jak tady nám krásně lítá ptáček. Tam valijou větrolami, nebo co tam bylo vůbec. Tak už máme 1251 zkušeností a potřebujeme 2800, takže se budeme muset snažit. A mohli by teda udělat větší světlo. Tak pokusíme se podívat, vzali jsme to vůbec? Jo, teď jsme to vzali, já jsem na to klikal, nebo to nějak nechtěl vzít. A teď nám hraje brutální metal. Já si myslím, že asi má sluchátka na uších a proto nám to tady tak hraje. Nebo to má snad kůň na uších. Tak, jak jste si teďka všimli, když dotáhneme sem dřevo na tenhle ten plat, jak se nám tam objeví zelená ikonka, to už od začátku jste si určitě toho všimli, že to znamená, že to máme položit a my to dřevo prodáme. Tak pomalinku nám to stoupá, a za chvilku bychom mohli mít konečně druhý level. A nám to tady vadí, my přesto nemůžeme chodit, takže to je blbý. Tak. A bude to trošku díl trvat, než nám naběhne level 3, ale už jsme aspoň zjistili, co máme dělat. Tak, už to tam máme. A můžeme se vrátit zpátky. Už máme 1851 zkušeností. Tak, už máme, dá se říct, 3/4. Už to budeme za chvilku plný. Takže já už se na to těším a zajímalo by mě, co my si koupíme, nebo co získáme za ten level. A já skoro vůbec nevidím to dřevo, protože ta baterka skoro vůbec nesvítí. Jo, když vlastně chodíme, tak sami vidíte, že on hodně a něco se nám tady objevilo. Za jeden den nám něco strhli. Jo, takže za jeden den nám něco tady strhli, nějaký prachy, já vůbec nevím, kolik máme, nebo jsme si něco vydělali. Tak už si svítit ani nemusíme. Já už jsem myslel, že to máme na čas, že se něco stalo, ale když jsem klikl next day, jakože máme pokračovat druhý den, tak jsem se koukal na CR 3982, to je kredit, částka naše, kde máme vlastně peníze. Takže sami se můžeme teď podívat, když to prodáme to dřevo. A peníze ty máme vlastně na pravé straně, úplně na vrchu, v rožku. Tak, my jsme měli 3900 něco a máme tam 4395. Za chvilku budeme mít druhý level. Já už tam vidím vzadu jedno dřevo, druhý dřevo, vypadá to, že tam budou jenom dvě, takže budeme muset ještě pokácet jeden strom.
Já jsem si myslel, že to bude úplně stačit. Jak hned na začátku jsme skáceli jenom jeden blbej strom. Vzali jsme jenom, jak bych to řekl, tady tyhle ty prkna blbý. A získali jsme hnedka druhý level. Já vím, že po čase vlastně, když budeme získávat vyšší a vyšší level, že to bude díl trvat. Jakou má krásnou košilku. Nádherný kůň, velký, tlustý. Doufejme, že ho budeme pak moc i umýt. Já si myslím, že to stačí jenom kousek na to najet tím dřevem. A jestli nám objeví normálně zelená ikonka, tak to můžeme prodat. Ale toho koně tyho bych nejradši prodal. Těch 15 km za hodinu to je strašně moc pomalý. Je to hrozný. Chudák kůň, ten se nadře víc jak my. My jsme motorovou pilu, sice za nás to dělá ten stroj. Doufejme, že teď, když to tam položím, že získáme level 3, jinak budeme muset fakt skácet někde druhý strom. Že se budeme muset vrátit zpátky někam, nebo najít druhý strom. Co nejblíž, abych nemusel chodit takovej kus. Tak, teď se začínám modlit. Nikdy jsem se nemodlil a teď se začínám modlit. Wow, do prčic, takovej kousek. To si ze mě dělají prdel. Nám chybí jenom jeden poslední kus. A měli bychom mít level 3 a já se tam hnedka půjdu podívat. No doufejme, že neprodáme nějakou kravovinu. Já bych se pak šel podívat, když získáme level 3 na další věci, co tu máme vlastně po celé mapě. Protože já jsem je ještě nezjistil, nebo nezjistil jsem, co tady vůbec je. Ten strom je docela dost velký. No, takže zmačknem F a jdeme na to. Tak, zahrajeme si na drsňáka. Teď jsem, level 3, paráda. Takže strom nám padá a do prčic, my tu máme koně. My to, ježišmarja. No to mám spadlo na koně, já jsem se vůbec na to nedíval, tyjo, kam nám to spadne. Tak já to šmejda tady nechám a já se půjdu podívat do toho obchodu a jsem sám zvědavej, co si můžeme koupit, když máme level 3. Co máme dělat, Ečko? My jsme si koupili garáže, aha! Tak my jsme si, dámy a pánové, koupili garáž, ono to tady je ještě vyznačený, ale já se to nechápal, protože tam je anglicky, a až teď jsem to pochopil, když jsem to koupil. Takže jak vidíte, tady si můžeme koupit asi za 1000 korun baráček, dům, tady máme nějakou poštu, tady můžeme kácet asi stromy nebo spíš špalky dělat. A warehouse, ne, tak tady máme obrovský dům a to stojí 953 000, no pěkný. Takže budeme muset počkat, až budeme mít level 6. My jsme si koupili teda garáž. A bychom se mohli podívat, už nám to tam ukazuje, že to máme, takže se tam půjdeme podívat. A já už se na to strašně těším. Doufejme, že tam bude autíčko. Co to? To není ono. Ne. Dámy a pánové, kde to vůbec je? To je ono? Wow, tak to je ono. Takže my si můžeme teď něco koupit. Já mám jenom 5221, co to po mně chce? Traktor stojí 16 000, já vůbec na to nemám. Takže aspoň toho traktora my jsme si mohli koupit. Máme tady auto za 12 000. Je tady vůbec ještě něco? Můžeme si ještě tady něco pokoupit? Nemůžem. Takže koně já si kupovat 100% nebudu, co znamená tady tohle, když to na to klikneme. Reset. Ale ne, nebo možná, aha, takhle. Takže mě to normálně vrátilo na místo, kde jsme měli toho koně. Ale já jsem vám říkal, že bych se chtěl podívat na další věci, co tady je. Tak, podíváme se. Jo, tady máme ukázané, co to je pínec, pruce, běh. No, ale co to znamená? Traktor, vejte, máme tu auto, trak, vím, co je truck, to je kamionák. Harvester, to vypadá, že to je ten jeřáb. Máme tady baráky, poštu a takhle dále, to bude asi všechno. Takže zmáčkneme, mapu dáme pryč, zkusíme se jít vyspat. Podíváme se do našeho baráčku nebo do postele. No by bylo dobré i parádně si zvětšit tu mapu, abych viděl
kde máme postel nebo něco takového, jestli vůbec jdeme dobře. Takže podíváme se, jdeme dobře, takže my budeme muset jít dozadu. Něco by to tady ukazovalo, že máme něco dělat. Budeme si muset určitě asi vydělávat, protože každý den nám to něco účtuje a ubírá nám to prachy a něco i přidává. Takže radši makat a makat, než být bez peněz a pak si nemůžeme nic koupit. Takže docela mám velkou částku, ale pro nás je to málo. My potřebujeme aspoň těch 16 000, aby jsme si koupili toho traktora. A já na ten traktor se už těším. Takže tady máme vlastně svůj baráček, já vám ho ukážu. Nemusíme nic zmačkat, ono to automaticky se otevře samo, ty dveře, jo. Tak, tady máme takový svůj baráček. Co by to chtělo spravit ten okap hnus. Tak co lednička, je tam něco dobrýho? Mám hlad. Jo, takže tady se můžeme vyspat. Nevím, jestli získáme prachy, můžeme to zkusit. Ježiš, fuj, ty jaký smradlavý. To je hnus. Po sobě neumí jako čistit ten hajzl, všude posraný humus. Aspoň tohle to si umí po sobě umýt. Ruček hnusnej, nahozený, to si můžeš trošku spravit, ne frajere. Tak, já nevím, co máme dělat, jestli mám zmáčet. Rozkrájeme si postel na cucky, nejde to. Tak, já bych se chtěl vyspat, ale nevím vůbec jak. Já tady mačkám všechno. Teď jsem něco zmáčknul, se tady něco objevilo. Jo, když zmáčkneme U, tak se nám ukáže, jaký máme level, ale to nám asi je zbytečné, protože nad fotkou, na levé straně, jak jsem vám říkal, že máme fotku a zkušenosti, tak tam sami vidíme ten level. Tak já tam zkusím jít. Co teď? Mým kliknutím taky nic, pravým taky nic. Tak, asi nic, no. Nezjistil jsem zatím, jak se tady můžeme lehnout. Mačkal jsem totálně všechno, takže na to prdím. A mohli bychom se jí teda podívat dál, podíváme se, jestli jsme tady někde poblíž. Doufejme, že to dřevo, co kácíme, že se tam bude objevovat pořád, protože by to bylo docela blbý. Já se omlouvám za tu kameru, nebo spíš za tu mapu, že ho mám takhle označenou, ale abych aspoň věděl, kam máme jít. Já jdu teďka blbě, tohle jsme sekali, jo, jdeme dobře. Já jsem chtěl říct, že jdeme blbě, já už vidím toho našeho koně. Takže my budeme muset teďka normálně pořád prodávat stromy, dokud se nám nepodaří získat těch 16 000. Já se ještě půjdu podívat s koněm na další tu zeleninu, na další tu výrobu, nebo co to je, stromy a další ty věci, co tady jsou. Ale samozřejmě, že půjdu s koněm, kdyby náhodou bychom to měli posekat, pozbírat, aby jsme to mohli vzít. Něco mi to tady ukazuje, horse, nevím co, kam. Mapa je docela dost veliká, to je docela dost dlouhý. Takže vypadá, že jo, takže my tady máme další stromy, smrkáče, smrkový stromy, ty budou asi dražší. Uvidíme podle toho, kolik my dostaneme. Takže si to zkusíme nějak vypočítat a zjistíme, jestli budeme muset kácet těhle smrkáče. Tak já už tu mapu už můžu vypnout. A ano, jsou to smrkový stromy, které my budeme muset potom kácet. Takže já běžím ještě dál. Já si dám ještě tu mapu, já si zkusím tady, já půjdu normálně na cestu. A jak vidíte sami, tam máme vlastně už označenou korunu, jo, takový otazník. To je, myslím, že americký. Tak k tomu půjdem, tam máme ještě blíž nějaký stromy, tak já to tam posekám. A uvidíme, kolik dostaneme peněz. Já už se nemůžu dočkat, až si koupím pořádného traktora a budeme pořádně makat. Nám se tady stmívá, já si na chvilku rozsvítím. Tak, my už tam za chvilku budeme. Tak, já už tam vidím i to stanoviště, jestli vidíte ty baráky tam. Jo, už jsme dokonce tady. Tak, tady už máme i dokonce stromy a i to dřevo, jak vidíte. Tak my už jsme i u toho. Takže já k tomu stromu moc nepůjdu blíž. Tak, a my jsme mohli začít sekat. Tak a my jsme hned u toho, takže to moc daleko není. Já si vytáhnu svou zbraň a jdeme na to. Pojď, ještě kousek, jenom doufejme, že to nemůže zabít toho koně nebo mě, když to spadne nikam.
Dámy a pánové, ono to někam padá a já vůbec nevím kam. Rychle pryč, protože jestli by mě to zabilo toho mýho koně, tak bych si musel koupit asi novýho. Já budu muset vytáhnout motorovou pilu, já si říkám, ježišmarja, dámy a pánové, co to celou dobu teďka bylo. Doufejme, že tady není medvěd. Tak. Tak, jedeme o 106. Ještě, ty vole, tak ty smrkáče jsou docela dost dlouhý. Jo, to už asi nic, já to dám pryč. My jsme pomalinku mohli zkusit vzít ten strom, co jsme tady posekali. Akorát je napitel, že já vůbec nevidím, jestli jsme to dřevo vzali. Tak budeme se muset podívat asi takhle, jinak to nezjistíme. Jej, já ani nevidím, tyjo, kde to dřevo je. No, ono je problém, aby jsme to vůbec vzali, jestli to je vůbec veliký, jo. Jestli to komu vůbec unese, tyjo, to jsou špálky jak svině. Ježiška, máme jít, já vůbec nevidím, já si budu muset dát mapu, protože já tam fakt vůbec nevidím. Sami vidíte, když si dáme mapu, tak se nám tady ukazuje mapa, která je úplně totálně černá. Tak, vypadá to, že už se tam blížíme. Jo, takže jsme tady, můžeme se vrátit zpátky, já tu noc nenávidím. Ani nevím, jestli jsme dostali peníze, já jsem si ani toho nevšiml. Tak, už se tam blížíme. Tak já se budu muset podívat. A získali jsme asi nějaké zkušenosti, tak já bych si mohl něco vzít. To je úplně jedno, já to udělám tak postupně. Stejně to bude lepší dělat všechno postupně. Tak, zmáčkneme Ečko, já se podívám, jestli jsme to dřevo vzali, nevzali, takže budeme muset jít ještě trošku blíž. A co teďka? Mně se to plete, já mačkám furt Cčko místo Ečka. Tak se podíváme teď, paráda, vzali jsme to. Tak a jdeme to prodat, vypadá to, že už se nám pomalinku rozjasňuje, už vylízá slunko, wow, paráda. Takže už nám zase ubrali prachy a máme jenom 5075 korun. Tak, uvidíme, kolik získáme teď. 257 korun, takže jenom 200 myslím, nebo nějak tak to tam bylo. Takže tady za to dřevo teda moc nedostáváme, jenom 200, to je docela dost málo. Když se mrkneme, co by tady mohlo být dalšího, co bychom mohli ještě prodat. Dřevo už jsme celý tady vyprodali, tak bychom mohli ještě zkusit tady tohle nasekat, pojďme. Táhneme si motorovou pilu a jdem do toho, škoda, že to nemůžeme řezat takhle, to by bylo zajímavý. Tak, už to padá. Pojďme, hoši, pojďme. Já uskočím. Já radši riskovat nebudu, by nás to náhodou zabilo. Já jsem nechtěl zmáčku pravým kliknutím, pak jsem kácel. Takže budeme muset normálně, ty vole, to byla rychlovka. My jsme si už koupili asi lepší motorovou pilu. Tak, mělo by to být, já tu pilu schovám. Já jsem teď nevím, jestli jsem říkal, že doufejme, že jak máme tu motorovou pilu a kácíme, že to není na benzín, jo, aby jsme nemuseli se vracet potom zpátky do našeho baráku, do bytu a koupit si benzín, nebo naftu, nebo na co to je. Tak, vezmeme to další, pojď, ještě tady máme 2 prkínka. Jenom prkínka, takový maličký, prostě proč to nevezmeš do ruky, nepomůžeš mu trošičku. Tak chudák, tyjo, jak to tam má schovaný za tím ocasem, ten provaz, nebo co to tam je, ten jsem si toho úplně všiml. Kam chudák on zvedne ocas, tyjo, a zlomí si ho. Nemohl si to je nějaký brak, nevím, proč to má schovaný za tím ocasem. To by se mi taky nelíbilo. Tak, máme 5801, to se nic skoro nemůžeme koupit, jenom blbýho koně.
A já se pomalu s váma loučím. Pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr. Palec a komentář potěší také. Mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.